Dat is meer voor fishing. A koukám, že tady na mě spadne nějaký let ze zhora. Takže vyrážíme na for fishing. Aspoň jsem vypadl na chvíli z domova. Na chvíli. Zima jak na Sibiři teda. Žádnýho sice, jenom tady. No. Tak tam jdeme. Sice žádný. Zmrznou mi ruce. Umřu, zmrznu. Už je teplíčko. Až moc. Tady je takových věcí normálně, že já bych nakupoval jak šílený. Ale jdu jenom proto, pro vaky. Novej vak na pruty. Samozřejmě za výstavní ceny. Trochu jsem se šel vydechat na čerstvý vzduch, protože tady je toho opravdu hodně a je tam teda pěkný vedro. Sice tady venku je zase pěkná zima, no, ale tak jako 50-50. Ale je tady toho teda, tyjo, strašně moc. Vůbec fakt 80-90% toho, co tady je, neznám. Nikdy jsem to neviděl, nikdy jsem to nepoužíval, nebo možná jsem to viděl někde na rybách, ale jako extrémní moderno, prostě totální moderno tady. Jdu dál. Musím se zahřát do montovačky tady do haly číslo 7. No, tady v té montované sedmičce tady je to takový volnější, protože tady jsou nějaký i lodě a tak. Těch lidí je tady teda opravdu málo, nebo méně než v té hale 3 a hale 1. Aspoň se tady dá dýchat. No ale to, co já potřebuji, rybářský vak. Vak rybářský, ten tady prostě nemají nějak. Jako. A nebo mají za cenu takovou, jako já to koupím i na e-shopu. No, takže to si myslím, že rozhodně výstavní cena není. Ježíš, co to je tohle. Vypadá jak já, trošku, akorát je víc zelenej teda. $12,000 za takovou lodičku, to bych se v tom utopil asi, tady je trošku větší ještě.
a tady ještě větší, i s motorem. $150,000, no. Za to už je ojetá Felicie. Ne Felicie, Octavia. Tady zase nějaký rybníček. Se skokanským můstkem. Ale nevím. Tady je nějaká soutěž. Asi si budu hodit. Ne mašli, ale kapku. Nějaký kapkování. To jsem měl na táboře, na to jsme závodili. Asi moc dobře pamatuju. Tak vak koupen. Nakonec. A jsem o 1300 lehčí. Ale tak já už mám ten starý rozbitej, tak proč? Proč si nekoupit novej? Mohl jsem si koupit lepší. Ale chybělo mi 300 korun, já jsem si vzal jenom 1500 a bohužel, no, nedá se nic dělat. Tak příště. Teď jsem v hale číslo 3, tady je toho snad nejvíc. Tady je to opravdu hodně bohatý. Všechno. Myslím, že už tady není co k vidění. Všech pět hal jsem v podstatě prošel, takže já si myslím, že to asi zabalím pro dnešek do jámy lovové domů. Takže tak, no. Dnešek konec. Nakoupil jsem si nějaký potvory, nevím, vypadá to jak nějaký kolínka, ale pečený červ se to jmenuje. Jsem zvědavej. Mám jinak ten vák a chtěl jsem ještě rybářskou podložku, protože příští rok bude nejspíš povinná výbava mít rybářskou podložku nebo podložku pod rybu, tak si koupím někde na e-shopu. Svět nezblázní ještě. Tak jo, no, tak teď tě jdu otravovat, jestli třeba si nechci zavolat, jestli už brácha třeba nebudeš. Tak zatím čau. Koroptev v Praze, to už je rarita. Už jí to dává, hele, už ví, že Predátor se blíží. Ahoj, Koroptvičko. Kam pak zdrháš? Zdrháš? Ježiš, teď jsem zakop a už letí. A už je někde v háji.